Pravda vítězí, máme holé ruce, svoboda nebo Havel. I takové nápisy a motivy připomínající sametovou revoluci před 30 lety zdobí od pátku zeď na stezce podél řeky u bývalého hudebního klubu New End. Happening, do kterého se zapojilo postupně i několik stovek lidí, připravila Trutnovská základní umělecká škola. My jsme se rozhodli, že nebudeme výstavu dělat v interiéru školy, ale půjdeme s nějakým takovým kvítvaným happeningem ven, protože si myslím, že události 17. listopadu a ty, které potom byly, tak v podstatě byly veřejné. Veškeré šablony vyráběli žáci Zušky, zapojili se všechny třídy výtvarného oboru od nejmenších 6letých po 18leté studenty. Děti jsme instruovali k tomu, aby se zeptali doma, rodičů, prarodičů, co si pamatují, jak na to vzpomínají, aby děti se zamysleli, jak se mají dnes lépe, nebo co to znamená svoboda. Aby lidi mohli říct svůj názor a nemuseli být trestaný. Že lidé můžou prostě projevovat svůj vlastní názor. Podle mě třeba demokratický je tenhle stát, protože si tu umíme domluvit a tak. Žáci připravili na akci zhruba 250 různých motivů. Příprava zdi začala už před týdnem, kdy se natřela na šedo, na barvu, která symbolizuje dobu před revolucí. Já jsem si vyřezal formu, teda šablonu Marty Kubišové, protože je určitě spojená s tímhle svátkem. 89 jsem nastříkala na zeď. Já jsem nasprejovala domov, protože mi to k tomu prostě sedí. Samozřejmě jsou to klasické symboly, je tam to havlovské Včko, nebo které pochází od Winstona Churchilla, ale samozřejmě je symbolické pro sametovou revoluci, jsou tam klíče a další symboly jak té nesvobody, tak i té svobody. Ta zeď nám shodou okolností poskytla firma Gaspro, která nám předtím, než ta myšlenka vznikla, jít sem někam malovat, v podstatě nabídla, nechcete zeď, která tady v podstatě zeje prázdnotou, je taková neutěšená, využít ji jako základní umělecká škola Trutnov k tomu, abyste na ní mohli malovat. Řekli jsme všema deseti ano. Možností je teď hned několik. Buď se bude s touto tématikou pokračovat, nebo se může časem stěna přetřít a vymyslí se nové téma. Tu stěnu bývalého klubu New End pokryjeme třeba jednou celou.